Ahoj, jsem Makky a vítám dneska se další Robloxy s Vendou. Jus. A dneska tady máme Murdra, máme tady novou mapu a Venda mi samozřejmě mi závidí, protože když jsme to točili k němu, tak mu tam nechtěli jít a já tam měla hned na poprvý obě dvě. To prostě není fér, jako já nevím, my jsme to s Makkinou reálně natáčeli minimálně dobrou 3/4 hodinu a ty mapy se nám tam nechtěli vůbec ukázat a Makkina se připojí a hned to má prostě na poprvé, to je prostě sviňárna. No, v něčem mám štěstí, ale jinak ne. Jinak tohleto mapa, kdo to ještě nehrál nebo tak, tak co se mi tady strašně líbí, tak je, že můžete otvírat, ne tady to není. To je ta druhá, to je ta jména. To je ta druhá. OK, tak tohle je jako fajn, takový baráček. Jako nevypadá to vůbec špatně, venku je hezká dýně teda stodoly, nejsou poházený věci. Ale je farma, no. Je to černovlasá holka. A je tě zabila? Jo. Tak jo, můžeš koukat zase přeze mě, jako jsi to měla tak u mě. Tak ne, zase plešatá. A má takový ten postoj, jak samuraj, nebo ne samuraj. Ninja. No, něco takového. Jo, vidím jí, no. Aha, počkej, mi to přijde, jak to bylo jako bot, ty krása, opět to jde za tebou, jak byla jak mega šílené. Rychlá, no. Je fakt, že, no, co si budem, její level je, na to celkem odpovídám. Jo, no. Trošku, tahle mapa jako je fajn takhle, ale asi více mi líbí ta druhá, protože tam je strašně přijdou zajímavý ty dveře, které můžeme jakoby otvírat a zavírat. Takže asi tak, no. Vypadá to líp. Jinak, co týče tady věcí z Halloweenu, tak se myslím, že otvírala jednou ten mystery box a získala jsem tuhletu kočičí zbraň s těma očima, ale zatím jinak ne, protože na to nemám dostatek těch candysků, ale aspoň něco jsem si pořídila. Já jsem asi nejvíce ráda za tu dýni, protože vypadá zase jinak a vypadá prostě good. A už mám krásnou třetí dýni. Kde jsi jako sebrala vlastně tolik těch penízků? Já jsem to hrála nějakou jednu dobu. Nebo den, jako večer vážně? Jsem to hrála. Tak aspoň něco, ale jako asi bych byla radši, kdybych dostala něco, co vypadá líp, než prostě černá zbraň s očima kočky. Makky, já jsem teď otevřel na random jednu caseu. Já jsem dostal to nejlepší, co můžeš dostat. Super. Čuč, počkej, já se to dám na sebe. A co to bude? Ta pistole, ta Spektral pistole nějaká. Kurňa, tady Halloween. Čuč na mě. Hele, a hodí se ti to k tomu noži celkem. Jo. A to je ta červená, přesně jak máš v tom Halloweenu u té casey, tak ta Spektral. Přesně to jsem teď dostal, ty kráso, to si děláš srandu, ne? Super, tak aspoň někdo v tom má štěstí. No konečně, aspoň někdy. A Makky dokonce zase znova zývá. Jo. A my si počkáme na další hru. No, máme tady další hru, mám 7% a jsem inocent. Teďka teda novou mapu nemáme, mám tady celkem starou, známou, chápeme se. Sice se v ní stále jako nějak extra jako nevyznám v některých částí, ne, možná ta hlavní místnost. Ale jako, taky to není špatný, že jo. V rámci možností to jde. Tady se teďka lidi přemysťujou. Já jsem zrovna šerif, zrovna když dostanu tu zbraň, že jo. Takže tak parádička. Ne, jestli víš, kdo to je, tak mi to když tak rovnou řekni, jo, protože já jsem... tak zatím nevím. Dobře, já jsem jako někoho slyšel v pozadí, no. Jo, tak já jsem ještě nikoho neslyšela. Tak uvidíme, schválně, kdo to teda bude. Nikdo z nás tady, co tady jsme, tak to nikdo není, jo, co jsem tak koukal. Takže jako snad... Makky, nejseš to ty, že ne? Ne, nejsem. No jen aby. Když už bych to byla, tak jsem ninja, takže bys to stejně neslyšel. To je pak i pravda. No, takže se nemáš čeho bát. Když mu tady furt nikdo není a nikdo teďko nezabíjí, tak co se děje? Je to Makky. Nejsem to já. No, tak prostě nejde to slyšet, je to ninja, takže se ještě... tak já jdu takhle prohledávat a když někdo umře, tak máš mě na svědomí. Ha, někdo umřel. Neslyšel jsem to, takže seš to ty. Nejsem. Bože. Dobře, no. Jenom snad jednou jsem se naprášila, si pamatuju. Hele, tady někdo umřel. Kde? V tom, kde se přemysťuješ. Přesně tam, jak jsem odtamtud šla. Tak já tam nevím, odkud jsi šla. Jo, tady, odsuď. No, ten kluk, já ho viděl! Super! Tak stane se, no, tak nevadí, no. Do prčic. Tak jo, stále nemám taky zbraň. No, abych se vrátila k myšlence, pamatuju si, jak jsem se jednou naprášila, když jsem byla murdr. Pamatuješ taky, nebo ne? Teď možná nevím. Úplně na začátku, když jsem obecně začala hrát Roblox a otevřela jsem si nějakou schopnost, nebo jestli ji dostanete hned automaticky, že vidíš ty stopy těch inocentů. Jo, jasně, já to si pamatuju, jak se pěkně naprášila, no. Jo, takže pokud si to někdo pamatujete, pokud se to někdo viděl, tak jako good, napište mi to do komentářů, ale to jsem se pěkně naprášila. No takový to, když hrajete a jste murdr poprvé a naprášíte se. No, krásné časy. Jdu hezky hlasovat tady pro novou druhou mapu. Novou druhou mapu, tak ano. Měla by být. A aspoň si teda projdem, teda pokud tě rychle nechcípnu jako tý první, jo. Když tak Vendal, prostě budeš na jedné straně a nikam chodit nebudeš. Ne. Mám 9%, to vypadá slibně, ale smůla. Jo, nacházím se na půdě. Můžeme tady slízt dolů, nebo pokračovat dál. Otevírání dveří je F-kem, ale myslím jsem dolů. A jo, dá se tady i jemani... Teďka, kdybych musela vidět, jak se skrčíš, člověk. Já to mám za play shift lock. Tak se tady se neskrčíš, to nejde. Tak čemu je tady tato? To. Tady takový malý průchod. A cože to zase něco pro murdra? Je to možný, já nevím. Teďko jsi se jako naprášila? Jo. Takže ses teďko Makky naprášila? Čím jsem se naprášila? No jakože je to pro murdra, to asi řekla. Ale to já nevím, jestli to je pro murdra. Ty stařek. Nebo to pro murdra není a nikdo zatím nezabíjí, takže možná Makky. To nejsem já. Já jsem dneska tady v kuchyni, jo, máme tady tohle vlastně taky barák. Je to holka, blondětá. Blondětá, je to taky barák jakoby, jo vidím, nahoře máš zbraň. Jenže tam se nedostaneme. No. Tady lidi, vidíte ty lidi, jak tady umírají? To vypadá celkem good. Jak se dostat nahoru, tak jdem to. Tam to docela jede, co? Tak slyším. Já jsem v řiti. Sakra. Ne. Tam nebylo úniku, lidi. Tam nebylo úniku. Prostě jsem to nezvládla. Proč všichni dneska umějí totálně jako dobře zabíjet, mě přijde. Já nevím, jsou nějaký dobrý. Dneska máme fakt jako server plný murdrů, který to hrajou denodenně. Jsou dobrý, tak si zkusíme počkat ještě další hru a třeba tam už bude lepší. Mám krásných 10% a upřímně lidi nevím, co jsem. Já jsem teďko tady jako čekal, že jako jestli Makky na nějak jako začne nebo něco, ona se tam určitě zase koukala do mobilu. Jo, ale jsem inocent, tak dobrý. No, tak paráda. No. To je dobrý. Jako to, ne, že by se mi to už asi, podle mě jednou se mi to stalo, to jsem zrovna volala s klukama a já jsem byla očividně asi murdr. Ale já furt, já jsem inocent, tak já fakt nevěděla, že jsem murdr, prostě dole mě to ani nenapadlo jako se tam podívat, ale žoplážel jsem si tady sbíralo, že o candiesky nikdo neumíral. A pak to myslím, že někdo zkusil jako mě zabít a no trochu mu to jakoby vyšlo, no. Chápu. No. Dobrý, jo. Jinak má tady někdo ninju. Myslíš? Jo. Viděla jsem tělo a neslyšela jsem zvuk. Já jsem zase tím jako nic neviděl, takže v pohodě. Počkej, ty candies. Zatím si nic neviděli, jo? Ty jsi nějaký ven podezřelej. Já jsem fakt nikoho neviděl. A nebo to svádíš na mě a seš to ty. No, co bych tomu povíš? Toho kluka si nezabil, co bylo od tebe, tak dobrý. Jakýho kluka? Že tam někoho máš. Já nevím o tom, tak že by někdo byl. Běž ode mě, už. Ježišmarja! To je hrozný tohle. Tyhle ty dva jsou nějaký podezřelý, tenhle ten kluk je takový podezřelý. Je hrozný, Makky nám je prostě nevěří. Ty vogo, ale chápeš, že my jsme tady jenom ve čtyřech. No jsme, no. Ježišmarja, jsou můj tvory. Ne, to seš ty. Kdo jiný by to byl, Václave? Proč jsem to já? Protože si zalez tam, kde jsou ty mrtvoly. Právě, že já jsem sem přišla, ty mrtvoly jsou tady, takže jako já nechápu, co sakra děje. Ne, určitě seš to ty. Nejsem. Seš. Věříš mi? Nevěřím právě. No, tak čau. Tak čau. Věřím tomu, že seš to ty. A proč to není ta holka náhodou? No protože ta je tady celou dobu se mnou. Ha, vidíš, seš to ty. Ta holka to vycítila. Cítila to v kostech. Já jsem to chtěl ještě hrát, sakra. Ne. To je taková škoda. Ale náhodou se mi to docela dařilo, neříkej, že ne. Co? Jo, to je pravda, ale najednou prostě začaly ty lidi mizet a prostě úplně to. Ta holka byla dobrá. Ještě myslím, že hodně lidí mají oblíbenou tuhletu Mansions. Je to pravda, no. Jinak já jsem se snažil o to, abych vždycky někoho zabil právě jakoby v nějaký uličce, ve který nikde nikdo není. Takže já jsem vždycky třeba zašel dolů, tam někdo za mnou přišel a já kuch a odešel jsem. No jasný. No právě, že proto za prvý máš něčů, že jo? A nikoho jiného jsme neviděli, my jsme byli nahoře jenom my tři vždycky. Jasně, no. Aha, hrozná škoda. A vím, že právě okolo tebe šel kluka, najednou prostě už tam nebyl. Dělal puf. Co seš ty? Nebyl. Innocent. Mám 10%. Vážně? Ano. Mám ti důvěřovat? Jo, jsem innocent. Teďka jsem si taky nebyla jistá. Ale koukala jsem teďka, výjimečně jsem se fakt koukala, ale prostě z ničeho nic takový to, jak se zeptala já. Ty vogu, já nevím, co tam teďka bylo napsaný, jo. Stejně si na tebe dám, ale pozor. Dobře. Znáte takový ten pocit, když se podíváte na mobil, kolik je hodin a vlastně ani ne za půl minuty, ani nevíte, kolik tam vlastně bylo? U tebe to je, prosím tě, ani ne za 2 sekundy. No, za půl sekundy, prosím tě. Makina by se jenom podívala, a cože tam je vůbec? Jo. Ale jo, tak to přesně mám. A řekla bych, že nebudu jediná. Takže Makky neumí číst. O to nejde, že neumím číst, ale prostě se na to nezaměřím, že jo, i když se na to chci zaměřit. Chápu. Jinak zatím nikoho jsem neslyšela, neviděla, že by někdo umřel. Vidíš, a ty by si to už dávala na mě. Ne. Kdybys to byl ty, tak už lidi umírají. Myslíš? Jo, ty moc totiž často nepočkáš. Nepočkáš? Nevím, jak to jako vyzní. Já zase třeba čekám až moc dlouho, takže to vždycky nestihnu. Jo, takže seš to ty? Ne, nejsem. Teď jsi se jako přiznala? Ježíšmarja, dneska se furt jenom přiznávám, Vašku, bej. Jo! A bože, jinak někdo už tady střímí. A někdo teďko napsal, že murder, tak já nevím, ale kdo to jako napsal. Nevím, co se sakra děje. Nevím, možná to je teda ten kluk, co se nehejbe. Jo, ale to by taky dával logiku. Takže když se tak vezme, můžeme být na jednom místě a možná přežijeme. Možná, jenom ale fakt jako možná. Oh! Jak to věděl? Nevím. A já že, Makky. Kámo, jak to věděl, prostě on se celou dobu nehejbe a jenom takhle vidíš takhle tu zbraň, jak zvedne a piv. Jako, taky celkem čumem. Co? Zajímavý, to bych třeba vůbec nečekal, že takhle jako on to najednou jako hned dodá. Počkej, ale napsal, že lol, nice cheats, I will report. Teďka jsem to taky četla, no. Zajímavý. A jako je to možný, že měl cheaty, nevíš nikdy? A jako možný to je. Vendo, dám ti ještě na rozmyšlenou, chceš ještě jednu hru nebo ne? Můžem, už jsem hlasoval. Dobře, tak dám ještě teda jednu hru. A uvidíme, jak nám to půjde. Teďka už máme větší šanci na Mordra, nebo respektive já mám větší šanci na Mordra, ale necháme se překvapit. 12% a stále nic moc. Takže fakt na toho Mordra já prostě nemám štěstí. Řekla bych tak už třeba ty 2 měsíce. Možná 2 měsíce. Makky je 2 měsíce v hajzlu s tím. Já jsem už 2 měsíce inocent. Cože? Mě to... A, černovlasá, tady holka. Černovlasá. Jo, ho tam hodila. Ne, prožeš po mně! No, užij si to. Jo, ona jde přesně jenom za... To si děláš fakt, kde si máš šla fakt jenom po mně. A umřel si, já to slyšela. Tak to je fakt sviňárna tohle. My jsme se tady zavřeli, nebo nějaký kluk tady nás zavřel. Tak jako pohoda. Doufám, že ji rychle zabijou. Teda nejradši bych ještě si samozřejmě nějaký kendísky sebrala, že jo? Neberte to. Ale žádný nevidím, ok, tady 2 vidím. Ne, tak už jenom 1. Holka mi ho vzala. Ukradla to. Jo. Ne, druhý mi vzala. Šupka. Tady člověk se snaží sbírat kendísky a nevede se mu to. Zase někoho zabila. že by. A už jsem slyšela i dokonce tu zbraň, ale nic moc. Aha. A tady je Venda mrtvola. Venda mrtvola? Venda mrtvola. Kdybyste slyšeli nějaký vrčení, tak ano, je to Mia. Mia najednou začala vrčet. A tak to je celkem pohoda, takhle jako tato hra. Ten kluk je divný, furt chodí za mnou. Ježíš, teďka se přidala holka. To fakt? Ne, jsem mrtvá. Jsem jí šla přímo do ksichtu, do rány. Chápu masa. No nic, my se vidíme v další videjka. Doufám, že se vám to aspoň takhle trošku líbilo. Venda si zahrál na tichého zabijáka, ale nevedlo se mu to. Ale skoro, fakt jenom kousíček mu chybělo, takže asi tak. Mějte se krásně a čus. Čus.